Ahoj, zdraví vás, Vondáku, dnešního dílu ze hry SnowRunner. A jak vidíte názvu, jdeme se pijat na Rusko. Musíme něco tam objevit. A nejdřív projedeme autem mapy, objevíme ty věže a potom budeme plnit úkoly. Tak. Máme věž a jdeme na tu druhou najít. Jednu už jsem objevil. Nějaký najdem. Až sám. Ale úplně nákladák. Nějak najdem. Taky budeme řešit. Co budu hledat? Nejdřív utopení věci. Kurva. Bož. Takhle. A potom budem plnit třeba úkoly. Vidím, jak to ještě udělám. Tam dojedu ty vole, jak to všechno rozdělo.
krav. A tady něco je taky. Co to tady je? Skládka dřeva. Mám návěs bočí, návěs bočnice. Jak mohli pořídit taháč. Ale že tím ještě nám. Takže za mě nějak dostanu ty vole. Když to vylepším. Já se jdu podívat to tam. Já chci zjistit, jestli to bude jenom na opravu. To mohlo být dobrý. To je zatáhač. To je zatáhač jenom na vták. Jakéže? Tupení. A jdu nejdřív na tu věž. Čas. Ty krávo, ten mlá. Jak to mám jezdit, ty vole?
Praktisch Bock mit derselben Masse. Wie die Masse halt, aber. A jako ty vole. Co to je za to ty vole? Kurva. Co by to jako cesta ty vole? Tady zničím to auto za chvilku. To bude zábava tady hrát, ty vole. No, může dojít tu, jo. Ty vole, pro náklady bude problém. Ty vole, no hera tady jezdí fakt, jo.
no, scénář, ben do garáže, vole. Ten to praví, ale jako... Nebo je to jezdí náhradně, tak já ho dělám, vole. Píče tam nahoru. To na čas. Utopení. Kdo a Ford nedej dostává dobra. Tady by mělo být ještě něco, vole. Co to je tady? Hej, jdeme do gráže, ty to táhnu. Já mi nám otáhnu, tam je nějaké. Tam B. SC. Zachraňte chleba. Jdem to jedem. Co je tady to? Oh, it knows I should.
Počkej, to jsem nechtěl volat, ten čo. Potom pro ně zajedeme, ne, že jedeme typu nad námi. Vytáhneme ty cestero, odvezeme. Až to je straší. Pardon. Ty vole. Kde tam jedu, kurva. Tady něco rovno tak. A co za úkol? Rangaro. Ty krávo. A to není ta hrozný. Upravit. Tak. Do tankova. Ty vole, ale já to vole. Já si podívám, jestli potom dám nějaký jiný auto. Na potáhání. To prda prodám. Než najdu ty vole. Piči. Ty vole, já jsem kokot.
It will look done. Yep. Do